Tyto silvestrovské pozdravy pro vás sponzoruje česká akciová společnost Sazka. Moje kredo je hlavně mít radost z toho sportu a snažit se prostě hrát takovou tu fair play hru, o který se teďka vedou různý řeči, že ve sportu už tohleto neexistuje. Já si myslím, že to existovalo, existuje to pořád a je to pro, aspoň pro mě osobně to nejdůležitější, něco dokázat, ale nějak tak v tom duchu fair play. Já si myslím, že vlastenectví, to je sice pojem, o kterém se často mluví, ale hlavně by ho měl člověk cítit. Takže já, když jsem reprezentovala, tak jsem věděla, že někam patřím, že to je země, kde jsem se narodila a tam se chci vždycky vracet. Reprezentace znamená nejenom předvedení českých výrobků ve světě, ale pro mě osobně je to hřejivý pocit, že můžu dokázat, že malá česká země ve středu Evropy může dosáhnout až vrcholu. Já bych všem lidem přál, aby se aspoň na chvíli mohli stát vrcholovými sportovci, protože si myslím, že ve sportu je víc spravedlnosti než v obyčejném životě. A dvojnásob tam platí, že líný člověk nedosáhne ničeho a poctivý člověk dosáhne vlastní dřinou, vlastní pílí úspěchu. A úspěch ten potřebujeme všichni. Tyto pozdravy pro vás sponzoruje česká akciová společnost Sazka. Pomáháme druhým k vítězství.